Česká televize uvádí první díl italského filmu Carův kurýr. Kapitáne Strogové, vaše odvaha přispěla k potlačení tatarského povstání na Sibiři. Díky vám jsme odhalili zradu majora Ogareva, který předával tajné informace nepříteli a mohl tak ohrozit naši svatou věc. Vy a pouze vy máte zásluhu na tom, že tento ničemník musel uprchnout. Bohužel nalezl útočiště u našeho nepřítele chána Feopara. Jako výraz uznání těchto zásluh vám, kapitáne, udělujeme nejvyšší vojenské pocty. A rádi vyhovujeme žádosti svého milovaného synovce, caroviče Borise, dědice trůnu celé Rusy, který si přál osobně vám předat kříž svatého Andreje. A nezapomínáme, že jste jeho učitelem a skvělým vzorem. Jsem si jist, že ho budete vždy hoden, kapitáne Strogové. Kapitáne, můj bratr, velkokníže, který už brzy převezme vládu nad východními provinciemi. Vím, že odtamtud pocházíte, kapitáne. Můj syn Boris pojede se mnou. Nepřítel se o tom okamžitě dozví. Ale vaše přítomnost po mém boku i zkušenost nás ochrání a porazíme chána Feopara. Moje čest a moje vojenská hrdost budou odměněny jen, když splním tento úkol. Jsem vám vděčný za vaši důvěru. Řekli mi, že jste sebou nepřivedl svou manželku, kapitáne. Je mi velice líto, veličenstvo, že Olga tu se mnou teď nemůže být. Čeká naše první dítě a raději zůstala doma na Sibiři. Tak dlouhou cestu jí nedoporučovali. Pak vás tedy prosíme, abyste vyřídil komtese Olze pozdravit carského dvora. Bude tím potěšena a poctěna, veličenstvo. Dobrá, na co tedy ještě čekat, kapitáne? Přeji vám, abyste v tom vzdáleném kraji uspěl. Díky, veličenstvo. Tady má milá. Všechno pod palbou!
pozdravit, přítele, jsem Ogarev. Vzpomínáš si na mě? Co je tohle za pohostinnost? Jsi hnusný zbabělec, Strogove. Ale já tě nakonec najdu, i kdybych měl zpustošit celou noc. Jaké milé překvapení. Koukej zmizet, čarodejnice. Nejdřív bys mě musel zabít. Vidím, že tvůj manžel tě nechal v dobrých chvíli. Aničko, nedotýkej se mě. Teď už ho potřebuješ. Tak kde je? Jen odvahu, mluv. Dobrá, tak půjdeš se mnou. Teď, když tě mám u sebe, bude muset kapitán Strogov přijít a najít mě. A až mě najde, bude litovat, že přišel na svět. Ne, to on zabije tebe, zrádce! Zrádce! Tvůj manžel by pro svou píchu vzal všechno, co jsem měl. Ne, nedělej to. Čeká dítě. Je to Strogovovo dítě. Zmiz! Bože. Pomalu, nebo se nám v té láhvi utopíš. Takhle tu jeden takový, jako ty zcepeněl. A všichni jsme skončili v base. Můžu tě ujistit, že opravdu není o co stát. Takový jako ty a já stejně jednou skončím špatně. Tak si nastup. Dneska večer se chci pobavit. To nejde. Dneska večer jsem skončil. Zkus si to udělat sám. Řekl jsem nastup. Nemám chuť ztrácet čas. A já ti řekla, že se mi nechce. Nelíbí se mi tvůj ksit. Dělej, vyskoč do mohla za výhubu. Říkala ti, že dneska už skončila. Starej se o svý věci, ty hnusný otranče. Co si to dovolíš, co? Nemluví. Já tě naučím, jak se to máš chovat. Jak si dovolíš se mnou mluvit takovým tónem. A já ti nakopuji, zabiju tě, špinavý otranče. Nerobí! Ty soudře jeden. Zabij mě, jestli seš chlap. Zabij mě, jo? Pomoc! Pomoc, povíj se! Co se tam děje? Co se tam děje? No tak, okamžitě opust. Co to děláš? Udělejte něco, pomoc! Co se stalo? Ty jsi její pasák? Chtěl mě zabít! Není to můj pasák! Ani on neznám! Ty buď ticha! Půjdi s námi na policejní stanici! Tak dělej, jdeme! Dej ty ruce pryč, půjdu sama! Buď radši ticha! Běž, běž, běž! Nechte mě!
Jmenuji se Uzhaj. Právě jsem dorazil. Přináším zprávy ze severu Velký chán. Jsou dobré či špatné? Bohužel nejsou moc dobré. Generál Ogarev byl zatčen. Kdo ti to řekl? Setkal jsem se s cikánkou Sangare, jeho ženou. Je venku. Přivejte ji ke mně. A nikdo ho přitom nepoznal. Kdyby poznali, že je to Ogarev, setnuli by mu hlavu, nenechali by ho ani promluvit. A kde pak je teď? To ještě nevím, ale jakmile to zjistím, přivedu ti ho sem. Prosím, zatkli jsme ho asi tak před 2 měsíci během zátahu. Neměl u sebe žádný doklady a vůbec nežádal, abychom ho propustili. Je jasný, že se mu líbí, jak se u nás nají. Je zavřený tady.
Problém je v tom, že podle některých se podobá kapitánu Strogovovi. Je velmi nepravděpodobné, že by to byl on. Strogov zmizel. Hledali jsme ho všude. Přesto se na něj chci podívat. Chci ho vidět zblízka. Otevři. Vyskoč, vstaň. No tak rychle dělej. Je to on. Kapitán Strogo. Kapitáne Strogovi. Jmenuji se Sergej Bordolov. To jméno jsme mu dali my. Kapitáne Strogovi, velká matka Rus vás potřebuje. Ne. Musíte jít s námi. Velmi důležité události si vyžadují vaši přítomnost. Dejte mi pokoj. Půjdete s námi, i kdybychom měli užít sílu. Kapitáne, takové jsou rozkazy. Kapitáne Strogovi, bude lepší, když půjdete s námi. Odpor by nebyl k ničemu. Prosím. Kapitán Michail Strogov. Veličenstvo, snažně prosím, omluvte moje nevhodné chování. Mohu omluvit muže, ne však důstojníka. Není doba na sebelitování, kapitáne. Chán Feofar a jeho tataři napadli provincie, kde vládne můj bratr. Zajali a zabili jeho i jeho rodinu. A carevič? Nebyl s nimi, díky bohu. Telegrafické spojení je často přerušené. Ale byli jsme informováni, že můj synovec našel útočiště u hrabite Krasova. Pojďte blíž, kapitáne. Nikdo nezná tu oblast lépe než vy. Je to naše země. Jste jediný, komu se může podařit najít Borise a dopravit ho do bezpečí. Budoucnost našeho národa závisí na životě toho dítěte. Jestli ho tataři polapí, celá Rus se ocne v rukou chána Feofara. Veličenstvo, od tragické smrti své ženy už nejsem muž, jaký jsem býval. Prosím, přijměte mé odmítnutí jako výraz poctivosti. Nejsem toho hoden. Nemůžete odmítnout, kapitán. Musíte najít Careviče a dopravit ho do bezpečí. A pak najít a zatknout Ogareva. Chán Feofar mu pomohl při útěku z trestanecké kolonie a můžeme si snadno domyslet, že Tatar využije zkušenosti toho zrádce proti nám. Zrada tohoto důstojníka už nás stála mnoho životů. Bezecnost žádá exemplární trest. Veličenstvo, nesklamu vás.
kapitáne. Odjíždíte zítra posledním vlakem na Sibis. Samozřejmě pojedete pod cizím jménem. Pošlu okamžitě přednostovi tajmirského distriktu v hraběti Krasovovi Tepeši, kde mu oznámím váš příjezd. Ale ani on nemusí znát vaši skutečnou identitu. Pravda, zabil jsem velkou vévodu a jeho rodinu. Ale ještě se mi nepodařilo zjistit, kde je schované to dítě. Teď si musíš vybrat. Buď se ti podaří najít mi careviče Borise, nebo ti budu muset useknout hlavu. Najdu ho a přinesu ti jeho mrtvolu. A až se zbavíme i careviče, celá Sibiř bude tvoje, velký chánek. Sibiř je obrovská. A ty nemáš žádný náznak. A ani tu nejmenší stopu, kam mohli schovat toho chlapce. Neměj obavy. Ty budeš mít svou hlavu a já se stanu gubernátorem Irkutska, hlavního města. Jak jsi mi laskavě slíbil. Jistě. Ale nezapomínej ani na můj další slib. Nechám tě zabít, jestli se ti to nepodaří. Podaří. Šlechticů, kteří by riskovali svůj život a schovali Borise, je v tomhle kraji málo. Znám jenom jediného. Hraběte Krasova. Bravo! Pojď, pomůžu ti. Jsi skutečně skvělý jezdec. Kdo tě to naučil? Můj vychovatel, kapitán Michail Strogov. Všechno, co umím, mě naučil on. Umím ještě plavat, chodit na lov a boxovat. Jednou tě s ním seznámím. Bude se ti líbit. Máš ho rád, vy? Ano. Je to skutečný hrdina. To on poprvé rozprášil Tatary. Představ si, že ho veličenstvo car by dovolil, abych mu jako odměnu osobně předal nejvyšší vyznamenání. Mnohokrát jsem o něm slyšela mluvit otce se stejným obdivem. Snad ho zase brzy uvidím. Proč bys ho neměl vidět? Zmizel. A já nevím proč. Ale myslím si, že mu udělali něco hrozného. Nic mi neřeknou. Všichni se mnou jednají jako s nějakým dítětem. Ale ty jsi dítě. Jsem carevič. Vrátí se ten tvůj kapitán. Nemusíš se bát. Hrdinové se vždycky vracejí. Moc to chci. Ale nerozumím tomu, co se děje okolo mě. Dokonce ani otci, ani matce nepřijeli pro mě, nepíšou mi. To ještě nikdy neudělali. Proč? Odpusťte, excelence. Ogref ví, že carevič se schoval tady. Jak to víš? Zahradník Nikolaj nás zradil. Tady. Podívejte se. Špehoval je. Zavolej mou dceru a chlapce a okamžitě je odveď do stáji. Připrav vůz, ale udělej to tak, aby tě nikdo neviděl. Pak na mě počkej. Přijdu a vydám ti příkazy. Ano, excelence. Musíš jet rovnou do irkutského kláštera. Jsi prostý muž a Boris je tvůj syn. Až tam dojedeš, vyhledej otce Sergeje a dej mu tenhle dopis. Brzy se zase uvidíme. Slibuji ti to. Snaž se to pochopit. Tvůj život je moc důležitý. Borisi, nejen pro nás, kteří tě máme rádi, ale pro všechen lid. Kdy zase uvidím tatínka? Musíš být statečný, Borisi. Stejně jako byl určitě i on. Petře, je to veliká zodpovědnost, kterou na tebe přenáším. Ale vím, že s tebou můžu počítat. Nikdy nezradím svoji víru, excelence, ani za cenu svého života.
Naschledanou a šťastnou cestu. Naschledanou. Už jeďte. Jo! Možné, na stanici není ani posluha. Takže vezměte všechny ty věci vy a doneste je dovnitř na stanici. Mluvil jsem jasně, jo. Musíme si pospíšit. Vít, protože mám zpoždění. Jo. Řekl jsem rychle. Tak slyšel jste? Halo? Monsieur? Víte, monsieur, upozorňovali mě, že ruské impérium je v hluboké krizi, ale taková pomalost je très intolérable. Ano, máte pravdu. Ano, ano. Čas je velmi drahý. Tato zpráva musí být v Paříži před jednou, tak, aby mohla být otištěna zítra v Gazette Parisienne. Proč vám to připadá tak zábavné? Ogare. Nelítostný a hrozný Ivan Ogarev byl právě tady, stál přede mnou. Sesoucí se jako nesmělý školáček. A vaši čtenáři vám tyhle povídačky baští? Nemám vůbec v úmyslu snášet jen o vteřinku déle váš ubohý sarkazmus. Připojte následující. V dnešní době v Rusku mnoho věcí nefunguje. Mezi nejhorší skutečnosti patří rozhodně naprostá nedostatečnost telegrafické služby, způsobená především nedostatečným vychováním a nadutostí všech jejich zaměstnanců. Pište. A jestli se opovážíte vynechat jen jedinou čárku, pošlu stížnost na svou ambasádu. Důrazně protestuji! Ale to není možné. Na celé téhle velké stanici neexistuje jediný nosič. Tohle je kočí toho vozu. Je to pravda. Veliké ruské impérium je v krizi a to bez přehání. Prosím vás, pane, nastupte si. Vlak má zpoždění. Cože? Zpoždění? Ale to vůbec nemůžu. Mám se telegraficky spojit se svými novinami a nemůžu to zmeškat. Zastavte vlak. Vít, nechte zastavit vlak. Ano, jen se uklidněte. Tak pojďte, prosím, pojďte. Krize ruského impéria se každou vteřinu prohlubuje. A co vy tu děláte? Snad si nemyslíte, že vlak vám přijede naproti? Tak hněte sebou, zvedněte se! Víc, dobrý muži! Tohle to je dobrý vůz! Tak na co čekáte? Na co čekáte? Doneste to do vagónu pro zavazadla, tak pospěšte si, pospěšte si! Pardon. Pardon. Nechte mě projít, prosím. 21. No, tady uvnitř je hrozný smrad. Tohle musí být můj. Nevidím číslo. Pardon, monsieur, tohle je 21? Ano. Dobrá, takže to je moje. Vidím, že budeme cestovat společně. Jmenuji se Gilles Vermon, jsem zvláštní dopisovatel Gazette Parisienne, jsem Francouz z Paříže, sladké Paříže. Sergej Bordolo. Monsieur Bordolo, jistě. Já bych to upřesnil, jedu na Sibir, do Irkutska, hlavního města. Mám v úmyslu odtud sledovat vzpouru. Pokud jde o tu vzpouru, jaké jsou poslední zprávy? A můžu se vás zeptat, co si o tom myslíte? Nemyslím si nic, politika mě nezajímá. Meno? To není možné, vy nečtete noviny. Tady jde o skutečnou válku. O občanskou válku. Je to velmi citlivá záležitost, která by mohla vést ke strašným mezinárodním komplikacím, jak mi před nedávnem řekla královna Viktorie. A to řekla, prosím, osobně. Víte, co uděláme? Tak já vám to řeknu, pane. Půjdeme spolu na večeři a já vám řeknu to, co mi důvěrně sdělil náš ministr zahraničí. Alors, co tomu říkáte? Pane Bordolové. Hmm.
kde je dítě? Je s knížetem. Jsou uvnitř. Kníže Krasové, já jsem Ogare. Srádce Ogare. Degradovaný a vyloučený z Carova vojska. Buďte sticha! Kde je? Kdo? Carevič. Vím, že je v tomhle domě. Ne, už tu není. Jeden z věrných Carových mužů přijel a odvezl ho odtud pryč. Kam? To mi samozřejmě neřekl. Asi budu muset být přesvědčivější. Ne! Zeptáme se jí. Možná nám to řekne ona. Nevím to, nevíme nic, je to pravda. Lžeš! Co bys řekla na malou jizvu na té své tvářičce, panenky? Jestli chceš, můžeš mě pořezat, ale nemůžu ti říct, co nevíš. To uvidíme, Komteso. To není spravedlivé, ona o ničem neví, vemte si mě. Vždycky mě víc těšilo zabíjet aristokrata než chudáka. Naďa Filipovna. Je vyhlášená svojí neskonalou krásou. Jakou pak krásou? Má vodnaté oči a vlasy jako koudel. Co pak si myslíš, že přišla na svět s pachem maštale na kůži? Ne. Hraje pěkně na klavír. A umí také francouzsky. A když se koupe, tak její otrokyně jemně omývají záda. Přestaň! Okamžitě dej ty špinavé pracky pryč! Zrádný ničemu! Chceš opravdu následovat velkoknížete? Je to tak, příteli? Ne! Počkejte! Ano? Takže? Přišla depeše z Petěrburgu. Naďo! Zakazuji ti to! Oznamuje příjezd carova emisara, který má dva úkoly. Za prvé, odvez Borise do bezpečí. Za druhé, předat vás spravedlnost. Carův posel? Můžete ho považovat za mrtvého. Setkám se s ním já. Pro mě bude snažší ho najít. Znám hodně carových důstojníků. A až ho najdu, předám ho do vašich rukou. Výměnou chci život svého otce. Nevěří, je to carova stoupenkyně, ochotná ke všemu, aby zachránila svoji a otcovu kůži. Mám pro tebe návrh. Poslouchej. Vezmu si tvého otce jako rukojmí. A jestli mě zkusíš napálit, podepíšeš jeho smrt. Svoji taky, samozřejmě. A kde ho budeš hledat, ha? Kdyby si uměla číst, věděla by si, že přijede ze Sankt Petěrburku posledním vlakem na Sibiř. Dovolíte, pane? Nemám jinou možnost. Vypadá to velmi chutně. Dám si to. Garson? Přineste mi to teď. Za chvíli budeme v Brikaru na hranicích mezi mírem a válkou. Napříště toho neuvidíme moc pěkného. Nesouhlasíte se mnou, pane? Mám moc práce, než abych se tím zabýval. Vypadá to, že Tataři nedůvěřují skvělým výdobytkům civilizace a přerušili telegrafické spojení. Vstoupili jsme na území nikoho. Císařovna Evženy je to viděla naprosto správně.
když mě doprovázela na nádraží, aby mi na rozloučenou zamávala kapesníčkem. Řekla mi se slzami v očích. Budete potřebovat všechnu svou odvahu, můj drahý. A císařovna ví, že mi odvaha nechybí. Podívejte se. Uprostřed té anonymní masy ponížených a pokořených, uprostřed těch lidí bez vůle, je jedna holubice neslýchaného půvabu a krásy. Podívejte se na ně také, mesie. Tamhle vidíte ta okouzlující dívka, tam. Viděl jste už někdy tak vznešenou a elegantní bytost? Nemyslíte, že je to živoucí báse? Její chůze, způsob, jakým zvedá a zase klopí oči. Bohyně, souhlasíte? Může být. Může být? Hodně se mluví o vřelé slovanské povaze, ale soudě podle vás, pane Bordolove, nezajímá vás politika, válka a dokonce jste lhostejný i k ženským půvabům. Vaše srdce je ledovější než mrazivá sibirská zima, mesie. A vaše je živější než pařížský chodník, pane Vermone. A teď, pokud se nebudete zlobit, mi dovolte, abych se vrátil ke svým myšlenkám. V tichosti. Viděl jste? Holubice uletěla. Krásná slečna, co? Ale pochopil jsem správně, co říkáte. Vy cestujete neozbrojen? Mm-hmm. Chápu, že je někdo odvážný, mesie, ale tohle je opravdu přehnané. A ve zbraní se vůbec nevyznám. Nechci se chlubit, ale vždycky jsem měl přesnou mušku a díky jí jsem jednou zachránil život Maharádžovi z Lahore během lovu na tygra. Úžasná záležitost, pane Vermone. No. Merci. Holubice se opět objevila. Dobrý večer. Podívejte. Ani tohle líbezné zjevení neotře se vaším tvrdošinným nezájmem, pane. Můžete mi říci, jestli na stanici se ženou dopravní prostředek do Smirska? Obávám se, mademoiselle, že vám nemohu být nápomocen. Dovolte, abych se představil. Jsem Jules Vermont z Gazet Parisie. Enchanté de faire votre connaissance. Jedete ze Sankt-Peterburku? Quel plaisir. Mluvíte francouzsky? Ano. Po nekonečně dlouhé cestě. Sergej Bordolov. A neuvěřitelných dobrodružství? I vy jste nastupoval v Sankt-Peterburku? Ne. Merci. Au revoir. Au revoir, mademoiselle. Chodil jsem po vlaku sem a tam, abych si protáhl nohy, ale nezahlédl jsem vás. Ani v jídelním voze. Zůstala jsem ve svém kupé. Úplně sama a smutná, že jaká škoda. A tak teď hledáte společnost. Obávám se, že je to omyl, pane. Do Semipalatinska je dlouhá cesta. Velmi rád vám budu dělat společnost. Dejte mi pokoj. Pojďte dovnitř, spustíme záclony a nikdo nás neuvidí. No tak, tohle si chtěla, ne? Ne! Nechte mě být, nechte mě povídat. Všiml jsem si, jak se na mě dívá. Hrála si mě očima. Oh, chudí, chudí. Nechce nebo budeš mě litovat. Nechte mě. Okamžitě ji pusťte. Nechaj mi tady. Řeknu vám to jenom jen. Ne, nechte slečnu odejít. Ale k čertu. Co chceš? Nech mě být, nic jsem neudělal.
ti ukážu já, nech mě být! Co se do toho pleteš? Zbláznil jsi se, co to děláš? Nech toho! To tě neuží, jak jedna se ženami! Myslím, že jste něco ztratil. Mademoiselle. Už je poše. Děkuji. Oho. Snad se vám nic nestalo. Tak pojďte. Pojďte. Ten muž vás mohl zabít. Oho, ne. Děkuji. Opravdu z celého srdce vám děkuji. Oh. Zapomeňme na to, jako by se nic nestalo. Vstaňte. Stoj! Nejezděte blíž. Myslel jsem, že mniši jsou lidé milosrdní, vždycky ochotní nasytit příchozí chudáky a nabídnout jim pohostinství. Teď už ne. Takže teď je vítáte renami z pušek. Žijeme ve zlých časech. Všude kolem jsou lupiči a bandité. I my musíme být obezřetní. Podívej se dobře. Připadám ti jako vrah? Ne, vy ne. Takže, kdo jste? A co chcete? Musím mluvit s otcem Sergejem. Dobrá. Výsosti, konečně jsme dorazili. Tak. Pojďte, pojďte. Otec Sergej? Ano. Mám pro vás dopis. Váš spolucestující mi nepřipadá příliš společenský. Možná má dobré důvody k tomu, aby na sebe neupozorňoval. Víte, ten člověk mi lhal. Tvrdí, že je obchodník, ale já jsem si jistý, že není. Víte, lži jako takové mě příliš nezajímají. To, co vzbuzuje můj zájem a moji zvědavost, je, proč člověk lže. Jak jste dospěl k tomu názoru? No, víte, říká, že nemá žádnou zkušenost se zbraněmi, ale je ozbrojen. Lhal vám, když říkal, že nenastupoval v Sankt Peterburgu. Jste si jist tím, co říkáte? Samozřejmě, že jsem si jist. Tvrdím, že má tajemství, že něco skrývá. A co? To já nevím. Ale určitě existuje něco, o čem nechce mluvit. Víte, má drahá... Projevila jste mi vděčnost, protože jste přesvědčená, že jsem vás zachránil před tím násilníkem, ale je tu jedna věc, kterou, jak cítím, vám musím prozradit. Vy jste omdlela, takže jste nemohla vidět, co se stalo, ale to vás zachránil on. Postavil se odvážně tomu muži, který na něj mířil pistolí. Jistě, to je pravda. To podivné individuum riskovalo život, aby zachránilo vaši čest, mademoiselle. Přiznávám se, že mám spoustu necností, ale mám jednu přednost, neomylnou intuici. Dokonce si myslím, že jsem odhalil skutečnou identitu toho pána. S
Jsem přesvědčen, že je to Ivan Ogarev, zrádce, který cestuje inkognito za tajným posláním. Myslím, že jste se dostal příliš blízko, Messie Gilles. Ano, to si myslím i já. Ale ve skutečnosti je to někdo jiný. A kdo? Messie Gilles mi řekl, že to vy jste mi přišel na pomoc. Messie Gilles opravdu moc mluví a také moc lže. Lháři se dřív nebo později odhalí sami. Jestliže tomu věříte, nemohu vám v tom bránit. Děkuji vám za vaši odvahu a vaši zdrženlivost. Jen Bůh ví, co nám tahle cesta přichystá. Ale ať se stane cokoliv, než budete soudit, uvědomte si, že naše jednání je ve většině případů určováno především nutností. Vám nabídnout? Ne, díky. Čas ve vlaku tak pomalu utíká. Až doposud byl mým spolucestujícím pán a teď jste to zas vy, Naďo Filipovno Krasovová. Vy mě znáte. Přirozeně. Přináším vám pozdravy od vašeho otce. Kde je? Obávám se, že vám to nemůžu říct, ale zatím se má dobře. Ovšem, jeho příští osud záleží jen na vás. Co tím myslíte? Poznáte otcův prsten? Ano, samozřejmě. Tady je. Generál Ogarev začíná být netrpělivý. Našla jste toho carova emisara? Ano nebo ne? Řekněte mu, že jsem ho našla. Ukažte mi ho.
Tamhle to je on. Pijete si se mnou šálek čaje. Je mnohem lepší než ta břečka, kterou podávají v jídelním voze. Ne, díky. Pojďte, projdeme se. To vám udělá dobře. Ne, je velká zima. Dovolte mi, abych na tom trval. Čaj vám vrátí barvu do tváří. Dva šálky čaje, prosím. Děkuji. Vypadáte rozčileně. Něco vás trápí? Nemáte se čeho bát. Já vás ochráním. Raději bych tuhle cestu nikdy nepodnikl. Jsou cesty, které spíš řídí osud a ne jejich cíl. Kdybych to pochopil před lety, možná by osoba, na které mi záleželo, můj jediný důvod k životu, byla ještě naživu. Ale promiňte mi, vidím, že vás obtěžuji. Ne, ne, vůbec. Ne, nechte si to. Nebude vám taková zima. Děkuji. Naďo Filipov. Promiňte mi, ale... Neprojevujete přílišnou důvěru vůči muži, o kterém víme, že je to Ogarev. Ne, v jeho případě jste se zmínil. Ano, opravdu? Tak kdo to je? Druhá Ogarevova tvář. Ta, co musíme zachránit. Ale bojím se, aby už nebylo pozdě. Co to znamená? Komtesa dodržela slovo. To je zpráva od našeho kněze. Zdá se, že objevila, kdo je ten záhadný carův posel. Chytíme ho na další železniční zastávce. Další zastávka je Semipalatinsk, ale vlak tam nikdy nedojede. Co jsi říkala? Tataři podminovali koleje. Cože? Řekli mi to moji cikáni. Rychleji než tvoji špehové. Musíme ten zpropadený vlak zastavit, než ho vyhodí do vzduchu. Žeň koně, i kdyby jim mělo puknout srdce, ale zastav ten vlak! Taková starostlivost. Je to kvůli poslovi? Nebo máš strach, že si komtesa poraní svoji hebkou kůži? Myslíš, že se mnou můžeš takhle mluvit? Dělej, běž a poslechni mé rozkazy. Okamžitě! Pověstí, které kolují se země bouří. Podle těch řečí to vypadá, že za každým rohem by měl číhat Tatar. A já se ptám, kde jsou ty hordy žíznící po krvi? Ještě jsem neviděl jediného Tatara. Možná jsou jen pouhou součástí přebujelé fantazie. Prostě tahle nekonečná cesta se stává poněkud rundou.
Přijeli jsme pozdě. Mesie Žile, to už víc neuslyšíme vaše legrační povídání. No. Role, to se nám to zvrtlo. Ta cesta. Můj bože. No, mademoiselle, díky bohu, i vy jste se zachránila. Mesie Bordolové, jsem šťastný, že vás zase vidím. Musela jsem vás zradit, abych zachránila od... Kdo kromě toho kněze ví, kdo jsem? Nikdo, jenom on. Počkejte na mě! Počkejte na mě, už to! Kde je carův posel? Tak mluv. Jak to můžu vědět? Možná je mrtvý. Zabili ho jako ostatní. Víš, kdo to je? Řekla si to našemu muži. Tady máš toho svého kněze. Zeptej se jeho. A nemůže mluvit. Musíš mi říct ty, kdo je carův posel. Teď je řada na tobě. Pozor! Mrtvý je tady! Tak já ti řeknu, kdo to je. Ale nebude ti to už k ničem. Rychle pověz to! To je on. Přímo před sebou. Kdyby kněz ještě žil, řekl by ti to samé. Ale kněz je mrtvý. To se hodí, že? Dodržela jsem slovo. Ogarev teď musí dodržet slib a propustit otce. No tak pojď. Nejsi ráda, že zase obejmeš otce? Hm? Zbohem, pane Žile, vaše přesná muška zachránila Maharádžu, ale teď budete muset čelit hněvu chána Feofara. Jak zbohem! Přeji vám hodně štěstí, pane Žile. Au revoir! Mesie, vy žartujete! To nemůže být pravda! Nechcete mě tu přece nechat úplně samotného uprostřed stepy s těmi krvelačnými Tatary! Vraťte se zpátky! Budu si stěžovat v Paříži a v Moskvě! Slyšíte? Jak zbohem! Stav! Kdo jste? Jsem komtesa Krasovová. Tady je moje propustka. Z které části země přijíždíte? Byla jsem ve vlaku do Semipalatinska. Vlak vykolejil a... Ano, byli jsme informováni. Dostali jsme rozkaz nikoho nepouštět. Kapitáne, znám komtesu.
Sloužil jsem celé 2 roky pod velením knížete Krasova, jejího otce. Žádám vás o prominutí, komteso. Ve vašem případě je to jiné. Kam máte namířeno? Do Semipalatinska. To je dlouhá cesta. A všude je plno banditů. Několik mil odsud je hostinec. Doprovodíme vás tam. A ta cikánka? Kde ty máš doklady? Moje doklady? Ke čtení ve hvězdách nepotřebuju dokumenty. Proč bych je měla nosit sebou? Odveďte ji na strážnici. Ne, kapitáne. Ta žena mi zachránila život. Ručím za ní. Děkuji, komtesině, velkomyslnosti. Pokud by záleželo na mě, skončila by si na galejích. Jedeme! Otevřete. Potřebuji pokoj, ten nejlepší, co máte. Hostinec je plný, excelence. V každé posteli 3 nocležníci. Tak jí dáš svoji. Dělej, vyměňte povlečení. Komtesa je unavená, nenechte jí čekat. Je tu ještě jedna žena, kam jí dáme? Do chlívku. Je snad plno i tam? Nechte to tak. Bude spát se mnou v pokoji. Raději ji budu mít u sebe. Jak si přejete, komteso. Ale jestli vám mohu radit, buďte opatrná. Tihle lidé jsou proradní. Lehni si klidně do ustlané postele. Jsem zvyklá spát na zemi. To je od kapitána. Když nás kapitán zastavil, proč si mě neudala? Co teď ode mě čekáš? Vděčnost? Na to zapomeň. Neumím si to vysvětlit. Ale cítím, že ti můžu důvěřovat. Je to zvláštní pocit. Vím, že mi pomůžeš osvobodit otce. Opravdu jsi žila v jiném světě. Jestli důvěřuješ cikánce, nevíš o životě nic. Co pak nevíš, že máme horkou krev a jsme proradní a taky nebezpeční? Přesto se mi nelíbí, když cikány zabíjejí. Nejsi tak lačná po krvi jako Tataři. A určitě si musela mít otce. Vím jistě, že by si za něj dala život. Není to tak? Možná. Kdybych ho někdy poznala. Je pravda, co říkal Ogare? Máš opravdu otrokyně, které ti myjou záda? Nejsou to otrokyně. Jsou to služky. A pomáhají mi jen při utírání, když se vykoupu. Já se po milování vykoupu v ledové vodě horského potoka, abych uhasila oheň, který je ve mně. Oheň a led. Dávají někdy stejný pocit. Až se zamiluji do nějakého muže a on bude milovat mě, tak mu nabídnu samu sebe. Jsi ještě pana? I já jsem byla pana, když mě Ogarev za několik rublů koupil. Byla jsem ještě děvčátko. Mohla jsem se stát královnou jednoho cikánského kmene, ale bez půdy. Ale teď jsi svoje paní a jeho miluješ. Ogarev mě uráží, bije, znásilňuje. Někdy bych mu chtěla vrazit dýku do srdce. Tak proč ho neopustíš?
Jak mi sluší, řekni. Velice. Můžeš si ho nechat. Ne, je tvůj. Daruji ti ho. Nechci ti být dlužná. Sangare vždycky platila. Jsi jako otevřená kniha. V tvém životě jsou dva muži. Dva muži, za něž zaplatíš slzami a krví. Jednoho z nich nosíš v srdci odjakživa. Svého otce. Ten druhý tě nevidí, protože mezi vámi je jiná, další. Sokyně, kterou je těžké porazit a zvítězit nad ní. Žena, která žije v království mrtvých. Pokračuj. Všechno záleží na tobě, ne na tvém osudu. Ne, prosím, ne. Přestaň, ne, to je fotografický aparát. Opatrně. Je to citlivý přístroj. Nechte ho být. Ne. Ale, co je tady tak zábavné? Nikdy jste neviděli fotoaparát. Je to jednoduchý fotografický přístroj. Nevím, co je tady tak k smíchu. Vy jste Tataři? Ne, počkejte, jsem Francouz. Jsem novinář, umíte číst? Messie, prosím vás. Později pro mě přijdete. Výsosti, vidím, že si vedete dobře. Bude lépe, když odejdeme. Pojďte. Gospodin. Ale jak jste mě našel? Vaše velká přítelkyně Naďa mi nechala zprávu, ve které se psalo v irkutském klášteře. Naďa je obdivuhodná, inteligentní a odvážná. A je také krásná. Souhlasíte, kapitáne? Ano. Je to výjimečná osoba výsosti. Jako mistr řádu svatého Alexeje vám dovoluji, kapitáne Strogove, dovoluji, abyste mě oslovali jen mým křestním jménem, Boris. A jako velkopřevor řádu svatého Štěpána budete od nynějška pro mne a jen pouze pro mne Michail. Souhlasíte, Michaile? Samozřejmě, Borisi. Kdy odjedeme? Počkáte na mě tady. Přišel jsem, abych se ujistil, že jste živ a zdrav. Stateční mniši se o vás postarají. Stateční mniši? Je naříkají, Michaile. Chtěli by, abych zpíval ve sboru. Otec Sergej se o vás dobře postará. Je to svatý muž? Budu také svatý muž. Ale jednoho dne jsem se zadíval na dívku. A otec Sergej mi řekl, že takhle rozpláču Boha. No tak ho nenechte plakat. Počkejte trochu, máte ještě čas. Ano, ale jak dlouho musíme čekat? No, přinejmenším, dokud nevyrostete, asi takhle. Ne, co jste si myslel? Ptal jsem se, jak dlouho budu muset čekat na vás. Nevím, Borisi.
Musím splnit své poslání. Zajmout zrádce Ogareva. Chápete situaci? Ano. Ano. Ale nemůžete jít sám. A s kým bych měl jít? Alespoň s Petrem. Ne, o tom nemůže být řeč. Petr je tady, aby chránil vás. Tak vezměte mě. Válečnickému umění jste mě naučil vy. Borisi, car mě jsem poslal, abych vás zachránil, ne abych ohrozil váš život. Takže půjdete sám? Ano. A vy na mě počkáte tady. Dohodnu to? Odvahu, pojďte. Koně jsou připraveni. Díky. Netvařte se takhle. Nebuďte smutní. Slibuji vám, že se vrátí. A až bude všechno vyřízené, vrátíme se do Sankt Peterburku. A potom? Pak co? Náš skvělý plán. Neříkejte, že jste na něj zapomněl. Jaký? Pojedeme do Říma. Navštívit Sixtínskou kapli. Ano, už si vzpomínám. Ale já ty vaše sliby už znám. Poslouchej. Tentokrát tam vážně pojedeme. Ano. Michaile. Takže vás musím propustit? Ano. A teď se vraťte k otci Sergejovi, čeká na vás. A pokuste se přeci jenom zpívat, jste jako kachna, kterou bolí v krku. Vypnout hru tvojáku? Ano, pane. Brzy se uvidíme, Boris. Naschledanou. Hej! S Bohem, Boris! Hej, otevři rychle. Je tu se mnou, musí mluvit s knížetem Krasovem. Kníže, pojď sem. Je tu nějaká osoba, která tě chce vidět. Otče. Naďo, holčičko moje, co tady děláš? Co pak bych na tebe mohla zapomenout? Ne. Nechci, abys riskovala. Už si ho viděla, teď musíme jít. Ogarev by se mohl zlobit. Moc tě prosím. Nech mě s ním ještě chvilku. Carův posel je živ a zdrav. Můj bože, děkuji ti. Řekla jsem mu jméno kláštera. Boris s ním bude v bezpečí. Teď můžu zemřít v klidu. Otče, tak nesmíš mluvit. Já, Naďo. Udělám cokoliv, abych tě dostala z tohohle pekla. To ti slibuji. Ano, ano, ano. Generále Ogareve! Generále Ogareve! Kníže má návštěvu! Je tu jeho dcera! A ty jsi ji pustil? Jistě! Myslel jsem, že je to váš příkaz! Prokletá cikán! Rychle jedem! Mě za to zaplatíš, má milá. Zaprodala se za hedvábný živůtek. Ne. Nechte jí být. Je to moje chyba. Dobře. Vidím, že odvaha ti neschází, komteso. Uzavřeli jsme dohodu, Ogareve. Můj otec výměnou za carova posla. Přiveď mi ho sem a tvůj otec bude zase celý tvůj. Přišel o život, když vykolejil vlak. Měla si mi přivést jeho mrtvolu. Ale přece.
Jestli ho chceš opravdu vidět na svobodě, je tu ještě jedna možnost. Přijď dnes v noci do mého stanu a promluvíme si o tom. Naďo, nechoď. Jestli chceš umřít, tvoje věc, kníže Krasové. A ty, pojď se mnou. Vyveďte ji odsud. Otče. Pojď. Ne. Ne. Naďo. Naďo. Hezky mě vyhřebelcuj, musím být čistý a vonavý, až mi komtesa klesne k nohám, aby žádala o život svého otce. Je silnější, než si myslíš. Nikdy se nepodrobí tvojí vůli. A právě to mě nejvíc vzrušuje. Výzva, nad kterou můžu zvítězit, je přece jen výzva. A navíc, žena je jenom žena. Všechny ženy nejsou podajné jako já. A co víc zmůžeš s ní, když to nedokážeš ani se mnou? A mlč. Dívej se a uč se. Komtesa Krasová vás chce vidět, generále. Ať vstoupím. Jen pojď, má krásná komtesa. Posaď se. I mně leží na srdci osud tvého otce. No a omluv. Ale jsem v té nejlepší náladě. Pokojný voják plný obdivu tváří v tvář té největší záhadě přírody. Tvůj půvab, tvoje vznešenost, tvoje krása vystupují na povrch i přes tvé nepřátelství. Sangare, nevidíš, že naše návštěva klopí studem oči? Zakryj mě. Osuš mi nohy. Proč s ní takhle jednáš? Líbí se jí, když s ní jednám tvrdě. Hrozný zvyk, který se ale stal příjemným zlozvykem. Jen si udělej pohodlí. Jestli tě tvá žárlivost vzrušuje, je to dobře. Nemusíš se za ní stydět. Sangare, přines nám něco pití. Jen klid, komteso. Potěšuj. Člověk šlechtického původu nucený žít s těmihle nomády. Musíš mi šeptat něco francouzsky. Vyprávěj mi o Sankt Petersburgu. Máš tak hebkou pleť. Přibíjím na tvoji krásu. Pohrdám tebou. Kolik hodin si pospí. Poslouchej, musíš si vzít mého koně a odjet. A nechat ho, aby zabil otce? Ne, nikdy. Neudělá to. Hodí se mu, aby žil, dokud nenajde Careviče. Teď odejdi. Uteč!
Kde je? Odešla. Snažila jsem se tě vzbudit, ale marně spal si příliš tvrdě. Spropadená cikánko, co jsi udělala? Už stárneš, Ogareve. A já jsem jediná žena, která ví, co má udělat, aby probudila tvé smysly. Nemám se od žádné ženy co učit. Vím, co se ti líbí. Vím to líp než ty. Zastav! Zastav! Vezu se no pro koně. Jsi sám? Klidně se podívej. A to je kdo? Jsem jeho syn. Seskoč. A nepokoušej se utéct. Neříkal jsi, že jsi sám? Ne, je to jenom dítě. Nemyslel jsem, že je to důležité. Spál, cesta je dlouhá. Dobrá, můžete jet. No tak jeď. Jeď! No děkuji. Tak jeď! Kdybychom byli v Sankt Petersburgu, zůstal byste měsíc o chlebu a vodě. Jste skutečně nezodpovědní. Koukejte s tím botem zmizet! Pryč, pryč! Uvolněte cestu pro generála Ogareva! Vezměte otěž. Stoj! Co ty tu děláš? Co? Když jedu já, musíš uvolnit cestu. Já vím, ale vaše koně mají hlad a já jsem jim přivezl seno. Slyšeli jste to? Děkuji, excelence. Za tak vysoké spropitné mě vždycky najdete na své cestě. Dostal jsem nápad. Jaký? Chán Feofar tak touží po carevičově hlavě. Co by řekl, kdybych mu přinesl hlavu tohohle dítěte? Chán Feofar je prohnanější než čert. Nepodařilo by se ti oklamat ho. Jedna hlava jako druhá. Riskoval bys tu svou. Nechceš, aby emírovi koně pošli hladem, že ne? Tak se pohni, bude to pro tebe lepší. Neboj se, Marisa. V českém znění účinkovali Martin Sobotka, Aleš Procházka, Zuzana Skalická, Petra Hanžlíková, Jakub Sajc, Miroslav Sajc, Radek Škvor, Alexandra Tomanová, Hana Krtičková, Miriam Kantorková, Karel Urbánek, Jiří Havel, Karel Richter, Marek Libert, Michal Michálek, Roman Hájek a další. Překlad Miloslava Lázňovská. Zvuk
Ivan Légr, produkce Marcela Bartová, úprava a režie Vít Olmer. České znění pro tvůrčí skupinu Aleny Poledňákové a Vladimíra Tišnovského vyrobila společnost Maja 2000.